Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa a dneska po dlouhé době zase opět tady u mě v jídelně, neboli ve studiu, pojďme tomu říkat studio, i když je to normálně obyčejná jídelna, kde je světlo, kamera a já. Každopádně dneska bych chtěl tady otestovat jedno zajímavé zboží a to je tatarák z Lidlu. Je vůbec možný prodávat tatarák takhle balený někde v chlaďáku, který má nějakou trvanlivost, protože vlastně je to potravina, kterou už tepelně neopracujeme. No a na to se chci podívat v dnešním videu. A samozřejmě si z něho ještě vyrobíme ten tatarák, ochutíme si ho. Takže dneska to bude taková recenze, kraťoučká, malinká, ale zároveň i možná takový, dá se říct, jakoby recept. Takže jdeme na to! Spousta lidí nejí tatarák už z toho důvodu, že se jedná o syrové maso, dokonce se do něj přidává i syrový žloutek. Už z toho důvodu to spousta lidí nechce jíst, protože k tomu má odpor, že se jedná o něco syrového. Většina lidí, když to ale ochutná a třeba neví, že to je tatarák, tak jim to strašně chutná, protože tatarák je opravdu dobrý. Tatarák by se měl dělat samozřejmě úplně nejlépe z hovězí svíčkový, je to vlastně maso, který je k tomu určený, je nejjemnější, má i samozřejmě nejlepší chuť a je nejlibovější. Většinou se dělá i to, že se ta svíčková hluboce zmrazí na pár dní, aby se vlastně odstranily ty bakterie a všechny ty nežádoucí mikroby, které v tom jsou. Nikdy nemáte ale jistotu, že tam nějaká ta bakterie nebo nějaký ten mikrob může být. No a právě proto mě zajímá, jak se tenhle ten syrovej tatarák vlastně může vůbec dostat na pulty a může tam ležet dokonce do 22.1. roku 2022. Ale přece jenom, je to hovězí, který je syrový a my ho syrový budeme jíst. Teď vám to asi přijde úplně nechutný, že jo? To snad ani nebudeš jíst. Ale já mám tatarák rád, ten je skvělý přece. Jedná se teda o tatarák z Lidlu, jak jsem říkal, jedná se o maso uzeniny polička. Máme tady napsáno, že je to z českých chovů, což je super. Doufejme, že to teda opravdu z českých chovů je, ale na to se ještě podíváme. Tenhle ten tatarák už je dochucený, což je za mě obrovská, ale obrovská chyba. Protože tatarák si samozřejmě chce každý dochutit sám. O jaké maso se teda jedná? Máme tady napsáno, že se jedná o tatarský biftek z mladého býka. Takže složení hovězí maso 92%. Bohužel už nemáme tady vlastně z jaké části masa to je. Jestli to je svíčková, jestli to je zadní, nebo přední, cokoliv prostě. Což je za mě obrovská chyba, že to tady pro toho spotřebitele není napsaný. Pojďme se teda podívat, co činí zbývajících 8%. Takže máme tam jedlou sůl s jodem, máme tam řepkový olej, máme tam zahušťovadlo. Bože, proč? Proč někdo dá do tataráku zahušťovadlo? Snad není ani možný. Máme tam další antioxidant E300, což je kyselina askorbová, což je úplně v pohodě, protože to je, dá se říct, vitamin C, jo, takže tam úplně problém nevidím. No a samozřejmě nejlepší nakonec, a to je konzervant E250, což by měl být dusitan sodný, což je vlastně, dá se říct, dusitanová sůl, která se používá v uzeninách. To je vlastně to kouzlo, který zapříčiní, aby se tam množily ty bakterie, jo. To je ta věc, která vlastně to mletý hovězí maso udrží, respektive, nechci říct čerstvý, ale udrží ho vlastně bez těch bakterií, ty bakterie zabijí. Extrakty koření, což by bylo v pohodě, pak tam máme mléčnan sodný, regulátor kyselosti E262 a aroma. Bohužel nemáme tam specifikované, jaké aroma tam je, může se jednat o cokoliv. Já si myslím, že tenhle ten výrobek bez toho konzervantu by se ani nemohl respektive prodávat, protože by to bylo pro toho konzumenta dost nebezpečný. Tady máme jistotu, že prostě ty bakterie jsou totál prostě mrtví, jo, že už tam žádný nejsou, nebo respektive nejsou všechny úplně mrtví, ale bude jich tam takový minimum, který by nám nemělo v tom tělu škodit. Dá se říct, že tohle je tatarský biftek vhodnej pro lidi, kteří se bojí ten tatarský biftek jíst, hlavně díky tomu, že by mohli z toho dostat nějakou bakterii nebo nějakou prostě střevní nemoc. Ještě tu máme takový upozornění, že konzumaci syrového masa nedoporučujeme malým dětem, starším lidem a těhotným ženám. Tataráku máme 250 gramů a platil jsem za něj 79 korun. To znamená, že kilo tady toho tataráku by vás vyšlo na nějakých 320 korun. Což není úplně nejhorší cena, ale to mi trošku zavání tím, že rozhodně není ze svíčkový, protože klasická hovězí svíčková stojí kolem 600 korun za kilo.
To znamená, že maso bude zřejmě nějaký přední, zadní, něco levnějšího, co se vyplatí prodávat za takovouhle cenu. No a teď přišel čas, kdy si tatarák ochutíme, zamícháme a ochutnáme a samozřejmě si k němu udělám topinku. Můžeme se do toho pustit, jak vidíte, tak všechny ingredience už mám tady připravený. Tak, rozbalíme si tatarák. Tím, že už je tatarák vlastně jemně jakoby dokořeněnej, tak musím ochutnat malinko, jak to chutná, aby jsme to nepřesolili nebo nějakým způsobem nepřekořenili. Je slaný, to znamená, že nebudeme dávat tolik soli, ale že by tam bylo nějak výrazně to koření, to tam úplně cítit není, takže si ho můžeme dokořenit. Tady vidíte tu konzistenci, jak je to zahuštěný tou gumou, jo? Jak to není zahuštěný tím vajíčkem nebo respektive těma dalšíma ingrediencema, možná proto tam je ta guma guar, ale já myslím, že by tam vůbec nemusela být, protože snad každý si to doma ještě trošičku dodělá. Nejsem si jistý, jestli by to někdo chtěl jíst už prostě takhle, jo. Ale asi to udělali, aby jim to maso drželo pohromadě. Tak, přidáme si ingredience a zkusím to zamíchat, no. Nevím, jestli to půjde, když je to zahuštěný. Myslím si, že to je první chyba tohletoho výrobku. Takže přidáme si jednu čavou lžičku worcesteru. A kdo má worcester rád jako já, tak ještě trošičku přidá. Jednu čavou lžičku klasické hořčice. Můžete dát i tu dižonskou, budete to mít trošku taky ostřejší. Lžičku dobrýho, kvalitního kečupu. A vy, kdo mě sledujete, tak už moc dobře víte, který to je. To je kečup skoro už jak protlak, jo. To je super. Tak. Mám tady jednu menší nadrobu nakrájenou cibulku, tu tam dám celou, protože to mám rád. Dáme si tam drcený kmín, zhruba čavou lžičku. Špetečku sladké papriky, ale opravdu nemusíte moc. Nějak takhle zhruba. Já tam ještě trošku soli dám, protože jsme tam přidali další ingredience, takže se ten objem malinko zvětšil. Takže trošku ještě soli. Někdo tam teda ještě dává česnek, já už ho tam nedávám, protože česnek bude na topince, tak zase nechci, aby to bylo úplně přečesnekovaný. No a teď nakonec ten žloutek. Ten já tam prostě dám, mám tady vlastně z domácího vajíčka, takže se trošku méně bojím. Každopádně, jak jste četli, tak můžete místo toho vajíčka použít prostě třeba tatarskou omáčku. A teď to všechno promíchám, nejdřív samozřejmě vařečku a pak určitě i rukou. Takže tataráček mám namíchaný, respektive ochucený. Musím teda říct, že je to pěkně najemno, což mám rád. Já když dělám tatarák ze svíčkou, tak mám taky radši, když je úplně jemnej, že je úplně najemno namletej. Samozřejmě na druhou stranu tam trošku dělá problém s tím rozmícháním to zahušťovadlo, který tam do toho dali, ale jinak si myslím, že na pohodu. No a teď si udělám topinku a ochutnám to na topince, jsem na to teda fakt zvědavej. Takže topinky máme hotový, tatarák jsem si dal do menší misky, no samozřejmě jsem nenatáčel, jak se dělají topinky, já myslím, že osmažit chleba umí úplně každej. No a teď je potřeba to hlavně ochutnat. Takže já se do toho můžu pustit. Mám tady tataráček, mám tady topinečku, takže topinečku si posolím, protože mám rád, když ta topinka je posolená. Je trošičku. Samozřejmě česnek, protože bez česneku prostě topinka nemůže být. Není to krásný zvuk. Česneku nebudu šetřit, mám rád. Ten česnek na to mám fakt rád. Nádhera a teď na to dám ten tatarák. Takže takhle mám namazanou topinádu. No a můžu samozřejmě ochutnat. Tak jdu na to. Co může být lepšího než prostě křupavá topinka. Tatarák, to je hrozně dobrý, to je hrozně dobrý. Někdo možná teď napíše, ty si fakt jako čuně, jako jíst vole syrový maso, syrový vajíčka, ale tatarák je prostě skvělý. Musím teda říct, že vychucený je to dobře. To maso je hodně najemno namletý, jak jsem říkal. To mě hrozně chutná, není to ta svíčková. Kdo prostě měl ten tatarák z té svíčkový, tak ví, že to je nezaměnitelná chuť, jo. To maso z té svíčkový má svoji specifickou chuť, je hrozně jemný. Tohle je super, ale není to ono. Tady je hrozně zajímavý, jak ten tatarák vůbec netmavne, jo. Když ho děláte z čerstvého masa, respektive když ho děláte doma, tak on vám po chviličce začne malinko tmavnout, jo. Tady vidíte, že je pořád krásně červený. Je to z toho důvodu, že tam je ta dusitanová sůl, která vlastně drží tu barvu toho masa, jo. Že tam neprobíhá ten proces, maso zůstává pořád jakoby čerstvý. Určitě to není špatný počin, hlavně pro ty, co se třeba bojí toho syrového masa, protože tady u toho masa máte
trošičku jistotu, že tam jsou ty bakterie prostě zničený tou dusitanovou solí. Já jsem samozřejmě tenhle ten tatarák zkoušel poprvé. Nikdy mi nenapadlo si koupit tatarák jako v obchodě. Kdo by chtěl vidět, jak dělám tatarák z pravý hovězí svíčkový, tak jak by se dělat měl, tak rozhodně napište komentář a já bych to video pro vás natočil. Co bych tomu řekl nakonec, ten produkt za mě není úplně špatný. Já si myslím, že to nějakou svoji logiku má. Ano, máme tam tu dusitanovou sůl, ta si myslím, že tam prostě musí být, bez tý by to prostě asi nešlo takhle prodávat. Na druhou stranu si myslím, že už by tam nemusela být vůbec žádná guma, guar, jo, nemusela by tam žádný aromata a takovéhle věci. Jo, to si myslím, že je úplně zbytečný. Mně by se ten výrobek líbil tak, že by tam vlastně byla jenom ta dusitanová sůl, dejme tomu, aby se to prostě neskazilo. A zbytek už bych si chtěl dodělat doma. Tady jako někdo cílí na to, že se to koupí takhle zavakuovaný a rovnou to bude podávat, to vůbec nebylo dobrý. Bez toho ochucení ten tatarák neměl ten šmrnc, takže rozhodně bych vynechal všechno koření, všechny aromata, co v tom jsou, všechny zahušťovadla, dal to jako čerstvý prostě maso na tatarák k dochucení. A to už bylo úplně všechno. Komu se tohleto video líbilo, tak ať dá like, samozřejmě budu za to moc rád. A kdo by chtěl vidět další videa, nejen testovací, ochutnávací, vařící, tak samozřejmě dejte odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!